Stark Urban a připraví se Veronika Doležalová Perseus. Václav Hikeš, Toni Molota, 3 na parkouru, čas 59,88 sekundy, 4 trestné body a výsledek času je 1,12 sekundy. A jedno upozornění, našli se klíče. Nejsou od auta teda, ale asi se nikdo nedostane domů. Takže kdo ztratil klíče, jsou na zvěží rozhodčí. Podkovy asi nikdo. Že někdo ztratil podkovu. Zvoněno má.